vyzkoušet tohleto. Řekl jsem svýmu dodavateli, aby se zlepšil. Co je to? Říká tomu znásilnění mozku, je to jemný. Moc jemně to nezní. No, měl jenom tři další sorty. Gorilí paniku, přicházejí, oni přicházejí a něco, co se jmenuje, je to na furt. Dej si šluka. Tak vidíš, to je ono. Tak co? Dobrý.